ty u dalšího videa a upřímně jsem musím omluvit teda za to světlo. Už natáčím jako v takových pozdních hodinách a možná zvenku uslyšíš pse a tady kota, tak se musím tě nalekním. A to bylo asi tak na krátký úvod vše. A dneska to teda bude můj deníček těhotenský. A jestli se ptáš, jakože jsem měla před 5 rokama dítě, jak si můžu pamatovat to těhotenství, tak úplně jednoduše, mám to tady napsaný, kdy vlastně mám takové velké deník, si vlastně píšu já své osobní zážitky a tedy a když jsem se do toho deníku dívala, tak jsem právě naposledy si něco zapsala v roce 2015, což je před 2 rokama. A když jsem 2 roky do toho deníku napsala, protože ani nebylo co. No, tak to by byl můj, ne deník, ale deníček. A tohle, když to takhle otočím, tak. A teda nevím, jak to tam je s tím světlem, ale už je pozdě večer. Tak, to vypadá teda takhle. A mám tady měsíc po měsícu. Tady mám teda nějakou chybu, to se omlouvám. Ale mám to tady prostě napsaný. Byla jsem teda těhotná 39 týdnů, kde tady mám teda i vypsané porod, takže si to nemám spolu přečíst a doufám, že to bude líbit. Já jsem sama zvědavá, co tam bude za zkušenosti, protože já už jsem to samozřejmě zapomněla, takže když jsem měla napsaný, tak dětenské deníky ani natáčet nemůžu. Tím, že je to takhle sepsaný vždycky jenom, je tam, co se jako v tom týdnu změnilo na mě, tak to bude doufám rychlý. Takže jdeme na to. Takže první měsíc tady mám napsaný, to je, tady mám poznamenané první až čtvrtý týden, poslední menstruace 2.3. až 7.3.2011. Je mi divné, že jsem dostala menstruaci, to mám tu poznámku. No, pak tady mám druhý měsíc, 5. týden, 4.4.2011. Si dělám těhotenský test, vychází mi pozitivní. Totež opakuji 7.4.2011, také pozitivní. 8.4.2011 jdu k doktorce, kde jsem se dozvěděla, že jsem těhotná. 6. až 9. týden zatím jsem nepociťovala žádné změny. To by byl první a druhý měsíc. Dostáváme se ke třetímu. 10. až 13. týden. Začínám pociťovat nějaké změny, jsou sice více unavená. Úterý 3. 5. jdu na první prohlídku u doktorce. Dělá mi ultrazvuk a vypisuje těhotenskou průkazku. Který? 31. Ne, blbost. Já jsem tady nějak vykumulovala datum, ale to mělo být asi 31. 5. Opět návštěva u doktorky za mě krev. Já jsem miminko strašně chtěla, a nebo chtěla, jako ono to tak přišlo a já jsem hnedka věděla, že jsem těhotná. Protože mě brzo vyšel pozitivní těhotenský test, když teda jako nemám ho teda tady, to je zase někdy úplně jiné a to ukážu někdy jindy. Takže nevadí. Jedeme dál. 4. měsíc. Stále pořád unavená a přibývám na váze. Ne, pardon. Přibývá nevolnost. Váha pořád 76 kg. Kdybych se měla k tomuhle jakože takhle vrátit, tak ty váze, tak mám a ještě menší, než jsem měla před porodem. Bohužel. To byl 14. 15. týden. 16. a 17. týden. To, jak mi je zlé, je hrozné. Je mi na zvracení, ale nezvracím. Občas cítím malou bolest břicha. A bolí mě hlava. Já se ještě jednou musím omluvit, protože jak já to čtu po sobě, tak je to prostě takový, jak to je. A jestli mě se chvíli bylo takhle zlé, tak se divím, že jsem to takhle napsala. A
Nevím, jako možná to jde přečíst, možná ne. Nevím, jestli tam bude něco vidět. Takže když se občas zakochtám, tak mě to prosím tě odpustí. Tak, co tady máme dál? 16, 17, to už jsem. Ne. 16. a 17. týden. To už jsem četla. A 21.6. jsem jela k doktorce opět braní krve ultrazvuk. 5. měsíc, 17. týden. Bolest břicha ustupuje. Cítím, jak tělo na první zadra. Cítím, jak se tělo mění. Už mi nebývá tak zlé. Pocit na zvracení a bolest hlavy ustala. 18. týden. Začínám vidět bříško. Už ho neschovám. Občas je mi zlé, ale už to není tak hrozný. 19. týden. Skoro to samé, co předchozí týden. Ale vrátili se bolesti břicha a já jsem tě strašně trpěla bolestí břicha, vůbec nevím proč. 20. týden, bolest břicha pořád otravnější. 18.7. pocituji první pohyby. 19.6. mám návštěvu na gynekologii. Dostala jsem žádanku na ultrazvuk do Brna. Doktorka mě zkontrolovala čípek, ptala se na pohyby. 21. týden. Pohyby jsou častější, ale skoro je zatím nesítím. 26.7. jedu se svým miláčkem Pavlem na ultrazvuk, kde se dovídáme pohlaví. Bude to kluk. Malý má 18,9 cm a necelých 400 gramů. Takže tolik vážilo mé miminko ve 21. týdnu. 22. týden. V leže už s tím pohybí trošku víc. Jinak se mám už líp, akorát jsem pořád unavená. Strašný. Unavá. Katastrofa. 23. týden, neboli 6. měsíc. Tak pohyby cítím už v sedě, v leže, i ve stoje. Jsou častější i víc zřetelnější. Občas i nepříjemný, ale já jsem ráda, že malé ožívá. Bolí mě pod žebrama. Asi jak děloha, tlačí na žaludek. Občas je mi blběnko. Co to tady mám? Mám 37 teplotou skoro pořád, více se zadýchávám a bije mi srdíčko víc než předtím. Taky více piju, protože mám větší žízeň. Bolest břicha mě trápí, už jen občas změní se mi chutě, skoro nejsou jen. Jo, změny chutě nejsou, skoro, jen více sladím a méně solím. Přibrala jsem 3 kila, váha 79 kilo. Chodím častěji na malou. Tak to bylo vlastně, jo. 24. týden. 24. týden. Tak je to tu znovu, zase je mi zle. A jak předtím mám pocit, že mám slabý úpal, nutá se mi hlava, jsou navená a mám teplotu jenom 37. Víc ne. Ale jinak se těším na mi, které víc a víc kope. Já se omlouvám, tady to úplně strašně, tady mě bylo asi strašně zlé, když jsem to psala, protože tady ten spodní řádek, si to nevidět, tak je to úplně takým prťavým písmem. A tady to napsané, já to, když píšu rychle, tak to píšu strašně jakože úplně prťavým. A jdeme teda na 25. týden, tak malý už je. Malé už se jí obrací, akorát se furt nervuju, tak nevím, jak to bude s malým, až se mě narodí, ale snad to zvládnu, už se těším. Už se snad rozčilovat nebudu, už se musím opírat, ohýbat, už je to pro mě těžší a pod těma žebrama mě bolí čím dál víc. Břicho už tak nebolí, celkově už se mi líp, žaludek už je
taky v normě. Jen mi je větší horko, jinak žádné změny se nedostavily. Nějaké strije už se objevily, ale jen tři na pravém boku. 26. týden. Pohyby cítím čím dál častěji a více. Začalo mě bolet břicho, tak jsem skončila v nemocnici. Přesně 29.8.2011. Srůsty mám i něco s pravou ledvinou. To bych chtěla toho rozvíjet. Co se týče té ledviny, tak ono se to nakonec ani neřešilo. A protože tenkrát vlastně se přišlo na to, že mám něco s ledvinou, že jsem měla brát nějaké antibiotika, jenomže kvůli tomu, že jsem právě že byla těhotná, tak do mě nechtěli dát antibiotika. A tohle to bylo vlastně v Brně. Potom jsem vlastně byla, já jsem totiž původně chtěla rodit v Brně, nakonec jsem byla ve Vyškově, ale nevadí. A tak jsem teda, nevím, jak to definovala. No prostě po porodu, jak jsem nakonec rodila v tom Vyškově, to už jsem teda zmiňovala, tak prostě to tam zase nechtěli mě léčit, protože tady lítá mucha. Protože zase jsem kojila, takže zase jsem měla, ano, pak se to nějak, se na to nějak napomnělo a nevím. Záda mě bolí furt, ale jako už je to 5 let, tak musím zatípkat, že žádný velký bolesti jako nebyly. Tak, a jdeme teda na 7. měsíc. 27. a 28. týden. Je to druhý den, co mě pustili z nemocnice. Musím léčit ledvinu a brát něco na tlak. V břichu bude to bohužel horší. Mám ležet aspoň měsíc a pak to postupně zatěžuje. Navíc mám zužený hrdlo a hrozí mi, že se začne otevírat. Kvůli tomu mám tedy ležet. Beru prášky, co smrdí jak slivovice. Jo, no to bylo úplně... Já jsem teda něco brala, ale jenom na ten tlak. A no to bylo úplně nechutný, jako fakt se kopilo jak slivovice. To byly takový polodlouhý ampulky, já si myslím, že se z toho asi písnu. A jak říkám, omlouvám se, to jsou psy. A... Prášky, co jsme měli. Musím antibiotika má léčit ledvinu, beru 2 tablety za týden. Podle doktoru mám rovník už za 12 týdnů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Takže já jsem měla za... Takže doktoři se sekli o týden. Tak. Takže jsem teda nakonec za to brala, ale po tým porodu už... jsem to nevěděla, vidíš to? Jsem si to prostě teď musela přečíst. Že pak jsem to kojila a oni do mě nechtěli něco takového spát a já bych se přiznala, že jsem to ani takhle nechtěla, bylo to asi velice nutné. No, tak se to nějak zálečilo, tak jsou ráda, že to mám tady napsaný a že to teďko vlastně vím. No, jdeme dál, 29. týden. Tento týden žádné změny, jen jedna, když se zvedá, mám břicho pěkně do kopce, malý, má prý žadeček a začala se protahovat, dokud tam má místo kulička. Moje pohyby cítí. Všechno je jinak, v pohodě. Až na mou psychiku, ale to snad časem zlepší. A bolí mě záda, často mám křeče v lítkách, většinou ráno, po probuzení. 30. týden. Křeče přestaví, akorát už nevím, jak si lehnout. Máme 13 gramů a pupík už mi vystoupil, jinak mě tlačí pod žebrama a placenta. Placentu mám na přední stěně, takže mi nemůže ani nechat udělat fotku. Tak to mě teda jako mrzelo. Ale to mi nevadí do porodnice. Mám vše akorát kalhotky jednorázové. Jakože asi jsem je neměla, je to jediné, co jsem neměla. Já se podívám, jestli to natáčí. A natáčíme, máme tam krásných necelých 15 minut, takže jdeme dál. A dostáváme se teda na 31. týden. Mám pocit, že mám břišek kapra. Malej se pěkně mrská,
A já už nevím, jak spát. A ani nemůžu furt, je tu Jana, navíc včera jsem měla pocit, že mi teče plnová voda. Ale trvalo to jen hodinku, jako malý krán, mám tady napsaný. Jinak už je mi fajn, ale měla jsem chřipku. Tak já jsem prodělala v těhotenství chřipku, já o tom ani nevím. Začali jsme už dělat pokoj pro prcka. Už se moc těšíme. Tak a jdeme na 8. měsíc, 32. týden. Mám mít tlak na... Mám mít tlak na pánevní dno, ale zatím mám pěknou tlačenici pod žebrlem. Doufám, že malej se otočí včas hlavičkou dolů, i když mám pocit, že mě kope do žeber, tak to tak být nemusí. Příští týden jdu k doktorce a další na pracák. Jsou zvědavá, zdali půjdu na pracák po druhým, nebo už budu rodit. Zanedlouho už budu prát. Moc se těším, jinak kyčla zase bolí a teď se přidali záda a dokonce mě pálí žáha. Ale když s ním kořeněný nebo se přejím, aspoň jenom za den. Takže, jestli jsi to nepobrala, já teda ne, já jsem to brala, přebrala jsem to celý přečetla, že když jsem teda na kořenění, když jsem se přejedla, tak jsem tak vypálila, že jo, tak pochopitelný. 33. týden. Malý je zřejmě už hlavičkou dolů, cítím malý tlak na pánví, dno a kopání do žeber, jinak nic moc, záda bolí čím dál víc. Mimochodem záda mě bolí permanentně pořád. 34. týden, začal mě bolet i nohy. Večer jsem měla silnou křeč v levém lítku, prostě v noci. Mě to zbudilo, záda bolí pořád, ale už méně. Mám zase práš i od bolestí. Malý už moc nekope, nýbrž tlačí už. Tam má málo místa. Takže už moc kope, nebo chudáč malý. 35. týden. Maličky má už přes 2,5 kg. Jak má méně místa, pohyby jsou čím dál silnější. Už mě žádné změny, možná se mi zvětšily bradavky. Prcek povyrost o 2 cm a váží 3100 gramů. Mně se po něčem vyrazila vyrážka na intimním místě. Jinak malinko víc a víc cítit, začínám jít víc otekla a hlavně na kotrnicích. Tak a je to 9. měsíc. 37. týden. Tak co se týká váhy, je to nádhera. Prcek váží 3532 gramů, asi 55 cm. Průměr hlavičky má 8 cm, přesně 81,8 mm. Má dlouhé nožky a bude to asi vysoký potomek. Mě začne otíkat i lejtka. A já to tady nemůžu přečíst, ale jistě hojí. Jo, vyrážka, že se mě hojí. Jo, to bylo nervy ten kolera, že se mě to prostě nezahojí do porodu. To jsem se omývala hypermangán, no. Ale i tak se moc hýbeme. No, jo, pohyby tak časně nejsou, ale jinak se moc hýbeme. 38. týden, týden před porodem. Až na pořádně vystouplý pupík, žádná změna. Ten pupík mám úplně červený a pohyby jsou si nějaký intenzivnější. Už se dostali i poslíčci. Takže to by bylo moje těhotenství. A já teda tady něco stručně těm přečtu, co jsem tady o té porody teda. A příštím videu teda probereme porod.
Nevím teda. A kdyby tě třeba zajímalo, co bylo dál, co bylo v porodnici a tak dále, miminkem, tak určitě dej vědět do komentářů. A není problém, já to natočím. Takže my jdeme teda na ten porod a to znamená 39. týden. Dostalo se porod, mají se to na svět 28.11. porod mě vezl do porodnice 26.11. Měla jsem pravidelné bolesti, asi po 10 minutách, proto začaly být nepravidelné. Bolesti ustoupily. Druhý den jsem šla na 6. neděli a doktorka mě oznámila, že tam něco ještě týden může být. Já však trvala na tom zůstat až do porodu, jelikož jsem na sobě cítila, že porod může přijít každým dnem. Stejně tak jsem cítila, že jsem těhotná, tak jsem vycítila i tohle. To je to, co jsem říkala na začátku, že když jsem byla pár týdnů těhotná, že jsem cítila, že prostě jsem těhotná a teď jsem prostě cítila, že se porod blíží. A doktorka mě mohla říct třeba suchý vrbí. Tak, tady jsem skončila. 27.11. nebyla žádná změna. Až 28.11. jsem zase měla bolesti, tak po 15 a 10 minutách jsem se rozhodla, že půjdu už na porodní sál. Asi od 11. do 17. jsem měla bolesti, pak zase nic, až později to začalo znova. Prý, když vám pomůžeme, říkali, tak to do půlnoci porodíme. Hobby. Já to čtu, jak to tady je. Porod mi zastavili, prej, abych měla sílu na druhou dobu porodní. 29.11. asi po 8. hodině ranní mi začaly asi bolesti. A to už fakt stahy. Aha, takže mi začaly a to už fakt stahy. Až do odpoledne, malý se narodil 15.35. Měla jsem 3 stehy. Takže to by bylo teda k mému porodu asi vše. Teda jako takhle, ne úplně vše, mimo těhotenství. A kdybych tak ještě měla vzpomenout na něco, co se jako tak událo, tak nevím, teda, teď mi na tom deníku, že mám ještě Takže teď nevím, ještě bych si měla vzpomenout na něco, se týče těhotenství, tak nevím. Já už fakt nevím. Takže to by bylo na dnešní videa vše. Doufám, že se ti video líbilo. Pokud jsi tady nová, tak mě nezapomeň odebírat. Budu ráda za komentář, za like. Určitě dej vědět, co by se ti líbilo, co by tě zajímalo ohledně porodu. Já myslím, že takhle stručně to stačí. A kdybych ještě měla jediný co dodat, tak jedině to, že jsem fakt jako rodila dlouho, bylo to strašné. Ale samozřejmě, kdyby tě cokoliv jiného zajímalo, a já ten porod mám de facto furt zažitej, takže kdyby tě ten porod zajímal dopodrobná, tak určitě dej vědět. Takže, jak říkám, odběr, sleduj, tak ještě jsem na Instagramu, na Facebooku, na Twitteru. A budu se na tebe těšit u dalšího videa. Zatím čau.